Mám pro vás šikovnou vychytávku, která vám urychlí proces hromadného zmenšování fotek. Nazdar bando, jak už jsem avizovala v naší facebookové skupině a na instagramovém profilu Fotím podnikám, připravila jsem si pro vás šikovnou počítačovou aplikaci na hromadné zmenšování fotek. Nejsem žádný extra vývojář, fuj, to je hnusné slovo, takže každopádně omluvte nějaké ty nedokonalosti, ale funkčnost splňuje na 100%. Jako příklad uvedu soubory fotek, které jsem dostala od klienta ke zpracování. Tady vidíme složku historie, jakmile ji rozkliknu. Jsou tady složky seřazené podle let a v každé té složce jsou různé fotografie různých velikostí. A já je potřebuji zmenšit hromadně na velikost 500 pixelů na delší stranu. A tady si poradím s aplikací Moňakat. Jakmile ji rozkliknu, mám tady požadavek zmenšit na tu konkrétní velikost, takže já ji změním na velikost 500. A kliknu na uložit a křížek. Teď se dostaneme k samotnému procesu zmenšování. Vezmu složku 2006 a přetáhnu ji na ikonu aplikace. Pustím. Zpracováno, konec. Stejně tak to udělám se složkou 2007, konec. 2009 a tak dále, můžu pokračovat s dalšíma složkama. Jakmile teď rozkliknu například teda složku 2006, vytvořila se mi tady složka Preview, jakmile ji rozkliknu, jsou tady kopie fotek s tím rozdílem, že jsou o velikosti 500 na delší stranu, všechny. Jo, stejně tak tady máme potom složku 2007, zase složka Preview a stejný výsledek. Tak to je takové malé kouzlíčko téhleté aplikace Moňakat. Já tuhle aplikaci hodně využívám třeba při zmenšování svatebních albíček a nebo právě jako byla tahleta situace, když potřebuju hromadně zmenšit nějaké fotky na webové stránky. Takže pokud se vám aplikace líbí a myslíte si, že by vám urychlila práci, je dostupná na mém Hero společně s dalšíma vychytávkama, které využijí nejen fotografové. Díky za zhlédnutí videa, lajkem nebo odběrem si vylepšíte karmu. Takže ještě jednou děkuju a mějte se krásně.